na wiek. Tam jsem se moc kamarádila s jedním klukem, který se jmenoval Walter Rosenberg. No a když jsem byla v Bratislavě v tom 44. roce, tak jsem se s ním zase sešla. Se pamatuju, jak jsme šli plavat a on se slík a měl číslo na ruce. Tak jsem se ho ptala, co to prostě máš, to číslo, proč ho máš. No tak on mi říkal, kde byl, že byl v Osvědčimi a že odtud utek. A vylíčil mi teda, co se v té Osvědčimi děje. To, že se člověk dověděl, že jsou místa, kde lidi nemají nic jiného na starosti, než zabíjet jiný lidi. To bylo tak otřesný, jak on mi to vylíčil. To bylo skutečně strašný.